Rudolf Doležal a jeho Quattrocento předznamenal skvělou formu, že ve včerejším díle Diamond Tour dnes to potvrdil. Perfektní, jako včera úžasně skákal, dneska jsem si přál, aby důstojně absolvoval tuto Grand Prix, která byla opravdu těžká, ale že dá takový výkon, klobouk dolů, je to kvalitní kůň. Základní parkour byl hodně náročný, možná se až tak nezdál při prohlídce, nebo ano? Mně se zdál už na prohlídce, byl opravdu od startu do cíle náročný, bylo potřeba přesně jezdit, přesně to trefit, to si myslím, že se mi celku podařilo a kůň mohl opravdu skákat a prokázal formu. Do rozeskakování chyběl kousíček, jedna jediná chyba, kde a proč se stala? Ta chyba přišla až ke konci na dvojskoku, tuším to bylo 10A, musím se podívat na video, přesně si nespomínám, co mohlo být trošku jinak, aby ta chyba tam nebyla, ale jak říkám, ani jsem to moc nepředpokládal, protože respekt z toho parkouru jsem opravdu měl jako opravdu náročný. Úspěch dnešní Grand Prix, jak to hodně změní sportovní plány pro letošní sezónu? Tak sportovní plány to moc nezmění, protože příští týden Quattro pojede ještě tréninkově na skokový pohár do Zduchovic, kde bude de facto už nižší soutěž, můžu říct, po dnešku. A potom bude dostatečně dlouho odpočívat před mistrovstvím České republiky, které prostě si přeju, aby bylo takovým vrcholem. Tak držíme palce, hodně štěstí. Děkuji moc.